už zase. Marťo, nataž je tam z toho úhlu. No, já vím, jak se... Už máš připravené. Kou, kluci. Tak jedete? Tomášku, jedeš na tom koni? Tak jeďte. jedem. Jo, jedeme. Jedeme. Tak se musíte houpat, houpejte se. Já. Jedete. My jedeme jako chlupí. Jako chlopí. Jako hlupí. Jako hlupí. My jedeme jako chlupí. A my jedeme. A tam to má kladaní. Tak jeďte. Jdeme. Hezky. Dobře, to máte jednoho koně nebo dva? 2. Každý svého, že? 2 máme. Jú, strejda vám pomůže, no to je super. A já budu pavouk. Budeš pavouk? Jo. Jak se Tak to běž, pozná? pavouku. O, pozor, pavouk, kde přepadnou koně. A je. Máte tam pavouka. Plácněte Pozor, ho. pavouka. Plácněte pavouka. Plácněte ho, zbijte ho. Rozbijte mu síť.